Jedna z vašich posledních rolí je policista v Zahradníkově roku, který viděli diváci v předpremiéře na Karlovarském festivalu. V anotaci filmu je napsáno, když se policie i starostka postupně utopí ve vlastní byrokracii, rozhodne se Zahradník vzít osud do vlastních rukou. Umíte si představit situaci, kdybyste vzal osud a možná spravedlnost do svých rukou? Tak představit si to samozřejmě dokážu, jaký by to mělo následky nebo výsledky, tak to těžko odhadnout. A věříte ve spravedlnost v to, že všichni, kteří by si ji zasloužili, se s ní nakonec potkají? No nějakým způsobem někde jo, ale já si myslím, že to konečné řešení je pro nás, pro všechny trošku nezjevný a utajený, že je to takový jako možná někdy někde, ale spousta lidí ty světské spravedlnosti samozřejmě uniká. No. Já se na to ptám v souvislosti s chystanou audioknihou Elity, ve které vy hrajete Estébáka, který se snaží přesvědčit herečku ke spolupráci se státní bezpečností. Máte pochopení pro lidi, kteří metodám státní bezpečnosti podlehli, protože okolnosti je k tomu prostě přiměly? Pochopení bych jim měl, teda, no, to je těžký prostě soudit, no. Jako líbilo by se mi jako žít v tom ideálu, že prostě jsme všichni nezlomní, ale okolnosti můžou být takové, že to člověka dotlačí. No. Pak je to osobní volba, osobní statečnost, jak to člověk dá nebo nedá. Samozřejmě ti statečnější se mi líbí víc, ale svět není plný hrdinů. No. Hrdinů jsou plný hřbitovy, že? Elity jsou o lidech, kteří po revoluci využili svého dřívějšího postavení, přístupu k informacím, znalosti jazyků a zase se dostali na vrchol. Štve vás to? Dost, no. Ale takhle prostě byly rozdaný karty. A vlastně, když to člověk veme do důsledku, tak jako dějou se daleko horší věci. No. Takže jako, jestli pár svíní prostě z toho má nějaký profit, tak asi je to baví hlavně, jestli oni se to musí srovnat sami ze sebou, jestli jsou spokojení s tím, jak k tomu přišli a čeho dosáhli. Jestli jsou šťastní, já je dokážu politovat už jenom v tom případě, no, protože myslím, že žijou úplně zbytečně. Měli jsme být jako společnost v roce 89 a po roce 89 přísnější, razantnější? Leckdy ano, ale já nevím, jaká tehdy byla dohoda. Havel se rozhodl pro gentlemanskou cestu, což je určitě chválihodný, nebo já za to respektuju, ale spoustu lidí toho zneužilo, takhle, když to řeknu. Vám bylo v té době 15, tuším? No, zhruba tak. Když jste si představoval, co bude po revoluci, jak to bude fungovat, potkalo se to potom s realitou, kterou jste žil? Nebo to bylo úplně něco jiného, než jste si dokázal představit? Já jsem, jako popravdě v té době, tak jsem byl tak blbý, že jsem vlastně jenom viděl, že jsem začal jezdit hrát světový kapely, jako. A měl jsem z toho strašnou radu. A oni taky začali. No a pak takový to prozření, to přišlo až později. No. A jak vás vychovávali vaši rodiče? Ve vědomí, v jakém žijete světě, v totalitním, komunistickém, anebo vás nechali v tom sladkém nevědomí, abyste žil nějaký normální, vlastně relativně pohodový život? Moji rodiče mě chovali velmi velkoryse. O spoustě věcí se šeptalo a třeba se skrytě na ně nadávalo. Takže jsem věděl, že žijeme ve zřízení, který není úplně v pořádku. Už jenom to, že jako o některých věcech se nemluví, nebo se tak jako ustrašeně, tak to děcko z toho ten signál vezme, že je něco, že je něco divně. Že jo. Takže takhle jsem to vnímal. No, nebyli jsme úplně disidentská rodina, to ne, ale nadávalo se jako všude. Jste říkal, že jste měl radost z toho, že se začnou jezdit zahraniční kapely. Jste sám hudebník. Tak v jaké kapele teď momentálně hrajete?
Tak já jsem členem skupiny doktorovi Kape. Což znamená? Což je úplně jednoduchý. Doktor, to je náš basák, to je náš zubař Martin Starý. A vy, Kape, znamená vlastně Vyorálek, Karafiát, Pěnička. Když Joe Karafiát a Tonda Pěnička, když odešli z garáže, tak ale k tomu, že jsme se znali a kamarádili, a myslím, to bylo na zelí. Dělali jsme, nakládali jsme zelí u kamaráda Tomáše. On to se pilo něco a tak si založíme kapelu, ne? Když teď nemáte kde hrát. Co hrajete? Hrajeme garážový punk, garážový beat. Vlastně Joeovy věci. A... Vy jste v rozhovoru pro Forum 24 řekl, jsem radši za vládu brněnskou, než vládu slovenského STBáka. Ale ani volba pětikoalice nebyla volba srdeční, ale v mezích možného. Jaká by byla vaše srdeční volba? Co byste rád volil nebo koho? Demokratickou a zodpovědnou stranu. No. A to z vašeho pohledu pětikoalice v rámci možností byla, ale nebylo to to? V rámci možností byla, no, ale tak jako oni se nemůžou domluvit ani mezi sebou pořádně. Že vlastně. Co byste jim teda nejvíc vyčetl, když jste jejich volič a zároveň říkáte, že to teda pro vás nebyla volba srdeční, ale asi maximum možného? Co bych jim vyčetl, jako vlastně nedostatek razance, nebo nedostatek vlastně tím, jak jsou rozhozený mezi sebou, tak vlastně nemůžou prosazovat... Nemůžu se prostavit těm tomu populistovi prostě dost razantně a nedokážou dost prezentovat skrz tady to vnitřní hádání asi. Mm. Takže to mě tak jako mrzí. No. A co je pro vás to nejdůležitější, když se rozhodujete, komu dáte hlas ve volbách? Protože vy jste dostatečně aktivní i občansky, když vás pozorujeme, tak podle čeho se rozhodujete vy? No rozhodně ne podle těch volebních spotů. To vůbec nevím, jak to může fungovat, nebo jestli to k něčemu je. Já na to vždycky koukám jako, a upřímně se u toho bavím, nebo se děsím, jako, co je jako možný. No, podle programu... No, čtete programy? No, právě, tak, no, to jsem právě chtěl doříct. No. Podle programu taky moc ne, tak jsme spíš podle té odvedené práce, co ta strana převedla už trošku předtím, nebo tak. Hmm. Vy jste společně s Janou Plotkovou a divadlem Na zábradlí podpořili kampaň Slunce pro Ukrajinu, což je projekt, který má do nemocnic na Ukrajině přinést solární panely. Proč jste si vybrali právě tenhle projekt? To je jednoduchý, protože jako, oslovuje mě spousta lidí s věcma a když mě oslovili tady s tímhle, tak jsem jako nepřemýšlel ani chvilku. To jsou věci, které mají smysl a rád tomu půjčím svůj ksicht, jako jestli to k něčemu bude. Je pro vás důležité v těchto věcech, vy jste herec, tak spousta herců nám tady říkalo, že slyší dost často, když jsou občansky aktivní, drž se svého kopita a nemontuj se do věcí, kterým nerozumíš. Tak neslycháte to taky někdy? Však to já taky, tak vám taky odpovídám. Já se nemontuju moc do politiky, myslím si o tom něco, ale nemám to jako takový tříbený, abych to dokázal jako formulovat i na kamery. Jak byla ta otázka vlastně? Jestli jste někdy slyšel, nemontuj se, i vlastně skrz tenhle projekt. To jsem ještě nezaslech. Hmm. Možná třeba jako na sociálních sítích se na mě snáší prostě tuny hnoje. Ale vy na sociálních sítích nejste. Ale já na sociálních sítích nejsem, takže jako je mi to vlastně srdečně jedno. Mimochodem, proč na nich nejste? Mně to přijde jako ztráta času, jako naprostá. A může si tedy herec ve vašem postavení dovolit nebýt na sociálních sítích? Může. Když se člověk rozhodne, tak si může dovolit všechno. A nikdy jste neměl žádný účet nikde? Já mám, ale mám i Facebook, i Instagram, ale založili mi ho jiný lidi. Vůbec nevím kdo, je to založený pod mým jménem a žije si to nějakým svým vlastním životem. Když se vrátím k projektu, který jste podpořili, který podporuje Ukrajinu, tak v Česku je pořád dost lidí, kteří agresi Ruska vůči Ukrajině zpochybňují, podporují Vladimíra Putina a mluví o tom, že dodávky zbraní prodlužují válku, mluví o tom, že chtějí mír. Tak máte pro tyhle lidi pochopení? Rozumíte tomu, proč tohle říkají, proč to dělají, proč vlastně nejsou schopni rozpoznat, kdo je agresor a kdo je oběť?
to pochopení se hledá těžko. Je jich bohužel spousta. Bohužel třeba i mezi kamarádama. Ale to, mně to přijde jako nějaká potřeba zbavení se odpovědnosti. Čím si to vysvětlujete, jako že těch lidí je spousta? Jak kdyby si dopředu řekli, tak pojďme jako nějakou Ukrajinu, která nám stejně u zadku, jako, tak pojďme jí mi dát, ať si ji vezmou, když byla stejně jejich. A co říkáte těm svým kamarádům, kteří mají jiný názor než vy? Jak se snažíte se je přesvědčit, nebo už jste to vzdal? Já sám na to řeč nikdy nezavedu. Když na to zavedu řeč oni, tak jsem velmi rychle hotový s tím vždycky a v rámci zachování přátelství říkám, a nebavme se o tom. Bavíte se o politice v divadle? Evidentně asi ano, divadle na Zábradlí, když podporujete solární panely. No tak myslím, že to zrovna na Zábradlí jako není potřeba se o politice moc bavit. Jo. Tam je to všechno nějak se cvaklí. Proč ztrácet čas nějakýma kecama o politice, když víme, že jako všichni to myslíme s velmi podobným způsobem. A je pro vás důležitý tenhle názor i třeba, když se rozhodujete o tom, jakou práci přijmete? Jestli, když víte o někom, že má nějaký názor, odmítli byste třeba kvůli tomu roli, nebo ne? No tak já vám řeknu, že ideálně ano, jo. Ideálně prostě bych takhle rád volil, ale on je to někdy docela těžký. Se mi stalo, že jsem pracoval pro Babiše, že jo. Jak se vám to přihodilo? To se mi přihodilo tak, že prostě člověk si nevohlídá, jako kdo za tím stojí, z čích je to peněz a tak. Takže podle mě Single Lady byla dělaná pod jeho hlavičkou. No. Takže to byly vlastně Andrejovy peníze. To je pak těžký, jako říkat tomu ani ruku od toho si nekoupím, ani rohlík, když... Ale ne schválně. No, ale a kdybyste prostě, to býval věděl, tak byste do toho nešel? Kdybych to věděl, tak do toho nejdu. A proč?